Václav Michalský, Jan v Kartágu, část druhá, kapitola 33. Malinký rusovlasý kalitík, kníže Alexandr Bakarov, jehož Máša kdysi radostí srazila, když jí admirál Gerasimov dovolil být dobrovolnicí v námořním sboru, ten samý malinký kalitík šíleně toužil po roli barona, poručíka Nikolaje Lvoviče Tuzenbacha, króny Alštaura. Rusovlasý a modrooký kalitík za 9 měsíců v prosluněné cizí zemi silně povyrostl, vytáhl se a docela zmužněl. Pravda, jeho pihovatá tvářička zůstávala zčenštilá, jako byla i dříve. To je co za krasavce, pohoršil se režisér. O Tuzenbachovi nemůže být ani řeč. Tuzenbach není hezký. 10krát se o tom ve hře mluví. A tohle je který cherub? A já se můžu zošklivit, poprosil malý kníže. I když kuktáš, ale budiš, řekl režisér. Dobrá, zkusíme to, zohyzděte ho, zavolal maskérům. A to, že kuktáš, je výborný make-up. Tuzenbach je kokta, to je nápad. To by podpořili Stanislavský. Malému knížeti přilepili nos, zkosili čelo a namalovali široké řasy. No, teď si slušný, Tuzenbach. A ještě koktel přírody, to je nápad, dobrá práce, jste borci, pochválil režisér maskéry. Budeš hrát? Rozhodnuto. Mladý kníže dostal křídla. Teď to konečně může říci Irině, Mášence, všechno, všechno, všechno o lásce. Říci to ze scény všem, celému světu. Měl svou roli v Malíku, a nejen svou, ale i roli Iriny, Mášenky. Chodil Mášence v patách a prosil. Pojďte, budeme zkoušet. A co budeme zkoušet? Vy znáte svou roli, já svou. A mimochodem i vaši. Netečně uhýbala Mášenka. I já znám vaši roli. No, a tak je to dobře. Co bychom měli zkoušet? Nebudeme ztrácet čas? Bude generálka, tam si to zkusíme. A ale, když ona bude za dlouho? Hnali se slzy chudáku Tuzenbachovi Krone a Tlauš Altschauerovi do jeho překrásných modrých očí. Nebylo v jeho silách čekat, trpět pod tíhou své lásky. Ale Mášenka si toho ani nevšimla, rvala se celým srdcem na repetice do jiných částí s Veršínem, stříčkem Pašou a malý kníže se jen motal pod nohy. Africké blechy byly nezničitelné. Kašlali na jakoukoliv dezinfekci, oni snad mlsali. V zimě byli více méně tolerantní, ale v létě kousali tak, že během nejvíce horkých týdnů celý námořní sbor přes den pobýval v třídách pod klembou citadely a nocoval v pevnostním příkopu, který byl naštěstí tak široký a ohromný, že bylo dost místa pro všech 320 kadetů a žandarmarinů. V příkopu byly zřizovány i posty nočních hlídek a vše ostatní, jak má být, jako v kasárnách. V létě vál žhavý šark. V příkopu v hloubce 10-12 metrů se bylo možné trochu uchránit před jeho spalujícím dechem. Marie se velmi líbilo samoslovo šark. Bylo v něm slyšet cosi mystického a věčného. Už v jeho názvu bylo cítit podivné podráždění. Mimochodem, tady se jí líbilo všechno. Moře, vítr, hory a poušť, která se rozkládala za nimi. Osamělé smrky a jedle na úbočí bílých vápencových cest, temné skvrny na divokých kamenech i husté keře fialových ostružin pokryté jinovatkou. Ty byly neobyčejně velké a sladké, ale Arabové z nějakého důvodu nejedli. Když se těšila na malého berbera, obchodníka s ovocem, který přicházel se dvěma ryzavými osly, kteří měli tlustá břicha a byli na bocích ověšeni pupkatými dlouhými koši, plnými všeho možného, pomerančů, mandarinek, hrušek, jablek a datlí. Malý trhovec, jehož cesta sem vedla z Bizerty, zajížděl nejdříve do spodního tábora z Faja, kde žili s rodinami důstojníci zboru. Tam obchodoval, co to šlo,
a potom se vydával k pevnosti, ke kadetům a žandarmariům. I když ti peníze skoro neměli, malý Berber k ním povinně šplhal se zbytky zboží. Měl zde své nefinanční zájmy. Tento Berber v malinkém fezu, bílé pelerině a modrých tureckých kalhotách miloval všechno vojenské a toužil stát se vojákem a ještě lépe vojenským námořníkem. Evidentně v něm řádili geny jeho předků, velikých mořeplavců, kartaginců. S nadšením se díval na pochodující roty zboru a nejednou se ptal, nemohl by taky-li vstoupit do námořního sboru. Byl i díky tomu připraven naučit se rusky. Přesto ovoce, které mu zůstalo v košících, nerozdával kadetům, kteří se mu tak líbili, zdarma, ale snažil se něco vyměnit. Cenil si hlavně cínové knoflíky s kotvami, nárameníky a nášivky. S největší pravděpodobností potom byla u jeho vrstevníků dole v Bizertě poutávka. Mášenka měla s malým chytrým berberem své úmysly. Docela čiperně mluvil koloniální francouzštinou a to jim umožnilo tlachat o všem možném. Obyčejně byla na náměstíčku před pevností již poté, co všechny výměnné operace proběhly a osly, lenivě přežvíkující svými černými hubami, již smutně pokukovali po svém pánovi, že prý už je třeba jít rychle domů. Mášenka vždy přicházela s binokulárem, který visel buď na krku, na koženém řemínku v obalu, nebo ho držela v rukou a na krku se jí houpal, jen prázdný, příjemně vonící kožený futrál. Povídala si s malým trhovcem o čemkoliv, co jí napadlo, a přitom se dívala do dalekohledu. Řekne větu a podívá se do dalekohledu na hory, na moře a na Bizertu. A malý berber vrtí hlavou a sleduje každý pohyb, až to nakonec vzdá a zeptá se, mademoiselle, mohu se také podívat dalekohledem? A na co se chceš dívat, když se zdívali minule, řekne lhostejně Máša. Chci ještě, olízne se malinký berber a češce zase vysouká. 10 pomerančů, 10 jablek, 10, víc ani ně. Dobrá, měj se prcku, řekne mu Mášenka a poplácá klučinu po osmahlé tváři. 20, poslední nabídka, zašeptá malý berber. Tak se měj se, zasměje se Mášenka a pokyne mu rukou. 50, konec, vykřikne trhovec se slzami nalitýma černýma očima. 100, řekne ledabele Mášenka a podá mu dalekohled. Její ruka visí ve vzduchu, kupec čeká s odpovědí, tehdy se ona otáčí a odchází. Dobře, dobře, křikne za ní malý berber v malinkém fezu, bílé pelerince a modrých širokých tureckých kalhotách. 100, 100! Transakce byla uzavřena. Kupec se dívá námořním binokulárem s 18násobným zvětšením na svou milovanou vlast a celá mášenčina rota si dopřává ovoce přímo z košíků, no kdo by to počítal. Ach, jak je sladké v krutém žáru oloupat si voňavou, blízkavou pomerančovou kůru a zakousnout se mladými zuby do šťavnaté, sladké a osvěžující dužiny. Když se podíváte na uličky a zákoutí spodního tábora z Fajat, nejsou vidět jen šedé, prkené ubikace běženců, ale i každá slepice koupající se v prachu. Je jasné, že ve Sfajatu je hodně slepic a hus. Dávají vejce, maso, podsadu, peří a nepotřebují žádnou péči. Mají jak mnoho voliérské králíky, tak své kozy i ovce a krávy, vždyť musí nakrmit tolik lidí. Mají i svou krejčovskou dílnu, kde šijí vše od uniform pro kadety a žandarmariny, po večerní šaty pro parádnice v Bizertě. Naše ruské dámy se ukázaly jako vynikající ruční dělnice, které jak šily, tak vyšívaly i pletly nejúžasnějším způsobem. Z Fajetu byla jak ševcovská dílna, tak prádelna při vlastní sauně, tak vázací dílna, kde vázaly staré knihy a nové sešity pro námořní sbor. Disponovali i svým kamenotiskem, se kterým vydávali, je-li to možné tak nahlas říci, učební kurzy lektorů námořního sboru. Aktuální učebnice neměli a tak se z úcty lektoři rozhodli,
napsat z paměti jak kurzy ruštiny, tak literatury, historie, navigace, balistiky, vyšší matematiky a fyziky. Stejně tak elektrotechniky, chemie, biologie a mnoha dalších. Naštěstí byla úroveň přípravy pedagogů námořního sboru natolik vysoká, že jejich žáci byli později za hvězdy na univerzitách v Evropě i v Americe a mnozí z nich se ještě stali vynikajícími inženýry, mořeplavci a architekty, jako například malý Tuzenbach a další a další. Navíc tiskli litografickou metodou časopis Bizertský námořní sborník, věčné svědectví o jejich existenci. Články měly vysokou kvalitu. Bartolomějská noc v Sevastopolu 23. února 1918 ze vzpomínek očitého svědka. Námořní centrum na Sibiři 1918 až 1919. Krátká historie o činnosti zvláštního námořního školního batalionu armáda admirála Kolčaka roku 1919. Útok anglických kutrů na Kronštadt v noci 8. srpna 1919. Stránky ruské flotily, úryvek o ponorce Tunnel, bílé černomořské flotily, říjen 1918 až duben 1920. Kaspická válečná flotila během občanské války 1920 až 1921. Na eskadře. Svědectví o personálu, rozkazy, kronika událostí. Pozorování proudů v jugorské úžině a jejich zpracování. Červen 1919, ledoborec Ivan Susanin. Elektromagnetický způsob vyzvednutí potopených lodí. A tak dále. Jen z několika těchto názvů je pochopitelné, že Bizertský námořní sborník nebyl jen kronikou života kolonie, co jedli, jak spali, kdo co řekl, jaké bylo počasí, ale kronikou práce rozumu a duše vyhnanců, kronikou jejich služby ruské flotile ve vzdáleném a horkém Tunisku. Redakce Bizertského námořního sborníku se nacházela na ponorce Utka. Řídil ji její velitel, kapitán druhé třídy Nestor Aleksandrovič Monastyrev. V papírech malé Aleksandrovny se dodnes zachovalo první číslo Bizertského námořního sborníku s redakční předmluvou, kterou všichni kadeti a žandarmalíni znali na spaměť jako odčenář, protože se ji učili na hodinách ruské historie a byla napsána na velkých kartonových listech velkými písmeny a visela v každé třídě. Neklidná doba nás ponořila až na samé dno národní hanby, ale my pevně věříme, že bude následovat stejně tak vysoká vlna národního rozkvětu. Musíme sdílet těžké zkoušky, je naší povinností vydržet je s důstojností a z neklidné doby vynést neposkvrněný odkaz Petra Velikého a svých nezapomenutelných učitelů. Ušakov, Seňavin, Lazarev, Nachimov, Butakov, Makarov a Kolčak mají právo se toho u nás, jejichž povinností je těžká práce s postavením nové flotily, dovolávat. Uvedení hry Tři sestry bylo časově sladěno se dnem svatého Pavla Spovědníka, námořního svátku, který se v ruské flotile slavil již dávno. Podle nového kalendáře připadal svátek na 6. listopadu, na tento den se připravovali. Čekali mnoho vysoce postavených hostů z Tunisu, guvernéra Bizerty a dokonce se říkalo, že samotného maršála Peténa, který byl ještě nedávno vrchním velitelem francouzské armády a proslavil se po celém světě bitvou u Verdunu. Zájmy Francie v severní Africe byly tak velké, že pobyt v Tunisu s inspekční cestou tak významného vojevůdce nikoho nepřekvapil. Peténa v námořním sboru velmi milovali. Vždy to byl on, kdo velel vrátit Rusům jejich zbraně, a tak teď stály v jehlanech skutečné pušky a ne dřevěné modely. Petén už sbor navštívil a shledal ho vynikajícím. Musíme vás považovat za uprchlíky, ale vidíme ve vás vzorový vojenský oddíl, řekl.
a nyní ho čekali jako uznávaného znalce vojenství a připravovali se na jeho příjezd podle všech pravidel námořní služby. Zřízenec bodové knihovny dokonce připravil několik francouzských knih o vojevůdcích proto, aby je proslavený maršál podepsal. Mášenka si již dávno usmlouvala právo chodit v mužské kadetské uniformě, protože s ženami se nepočítalo se službou ve flotile. V kalhotách, námořnické bluze, námořnickém triku a v tancích, které měli na nohách všichni, vypadala nádherně. Tím více, že si neostříhala vlasy, ale nosila copy, které schovávala stočené pod čapku nebo si je nechávala na ramenou. Rozpustila máň a vlasy jdou za ní všichni mariňáci. Bavili se při pohledu na ní mladincí kadeti. Malí myši se hyněli a provokovali a jejich starší spolubojovníci z námořního sboru se dívali za Mášou jako očarovaní. Dívali se na ní jako na div přírody, překrásný a tajemný. Někdo zaklepal na dveře, ty se odevřeli a do pokoji k Mari vběhli malincí Musa se Sulejmanem a hned za nimi vešla usmívající se Chalidža. A vy jste moji krasavci. Stávají z gauče, vítalé obdivně Mari. Vítám vás, děti. Dobré. Odpovídali na přeskáčku malincí černovlasí andílci v bílých pelerínkách. Maria chytila za ruce a oba najednou zulíbala na jejich snědé, čistoučké tvářičky. Chtějí k tobě, pořád prosí Fatimu, pořád prosí mě, milují tě. Děti vědí, kdo je dobrý a kdo špatný člověk. Chceš takové? Zeptala se Chalidža. Chci, samozřejmě, řekla upřímně Maria, ale Bůh mě zatím nedopřál. Jsi příliš vybíravá nevěsta, řekla vyčítavě Chalidža. Ano, není mi jedno s kým. Víš, drahá Chalidžo, na světě je tolik žen, které rodí děti těm, které nejenže nemilují, ale dokonce si jich neváží. A stává se, že je nenávidí celým srdcem. Vím, řekla smutně Chalidža, já sama jsem taková. Moje máma nenáviděla mého otce celý život a den jeho smrti se stal dnem jeho vysvobození. Prostřeme stůl, řekla Chalidža, půjdeme se najíst, ale prckové už jedli. Pan Hadžibek odjel služebně do Itálie a bez něj obě ženy a Mary obědvali v malé jídelně bez sluhy sami. Mladší žena Fátima s potěšením servírovala. Byla šikovná, hbitá, zručná a úspěšná hospodyňka. Velmi se jí líbilo, že všechno v jejich rukách jde samo sebou, bez nejmenší námahy, ale i společnost byla jímu srdce blízká. Nikdy jsem nepřemýšlela, jaký je rozdíl v tom, komu rodíš dítě, řekla Chalidža, která si očividně celou dobu pamatovala na jejich nedávný rozhovor. Ale ty jsi, Mary, moudrá, asi máš pravdu. Sotva, drahá Chalidžo. Guta fortune pre doliosa pienta. To je latinsky, kapka štěstí je lepší, než soudek moudrosti. Mladší žena Fatima rychle sklonila vášnivé třpitivé oči a zlehka si olízla svůj plný horní rtík s lehkým chmířím. Fatima měla zjevně co říci, ale necítila právo měšovat se do rozhovoru starších bezdětných žen. Musa se Sulejmanem, kteří lezli po koberci, se o něco pohádali a s křikem se na sebe vrhli. Fatima je oba plásla přes zadek, vzala je na ruku a odnesla do dětského pokoje. Oběd byl velmi chutný, ale nebyl hlad. Šark tak byl za oknem, že se nic nechtělo dělat. Dobrá, drahá děvčata, řekla Mary. Půjdu k sobě do pracovny. Budu se válet na gauči s ruskou knížkou. Tak kolik dní ještě bude foukat ten vítr? Obrátila se k Fatimě, která se mezi tím vrátila. 9. Celkem 9 dní, radostně odpověděla Fatima. Celkem 9. 9 je moje oblíbené číslo, řekla Mary. Uvidíme se večer. V pracovně si Mary lehla na tvrdý gauč, který byl zaslaný lví kůží, a vzala si do ruky svazek Čechových her. Vy jste tak bledá, překrásná, okouzlující.
Zdá se mi, že vaše bledost projasňuje ten temný vzduch jako světlo, říká jí Irině malinký baroch Cmbach, zošklivený líčidly. Mluvil a k režisérovu úžasu nezakoktával se. Vždycky koktal. Na generální zkoušce koktal, ale na premiéře malinký Cmbach s širokými řasami a skoseným čelem přestal nejenom koktat a mluvil tak čistě, takovým zvonivým hlasem, jako by šel po laně, které bylo natažené nad propastí. Ještě kousek a spadne, ještě kousek, ale nezadrhl se ani jednou. Ježíši, ani mi nemluv, to byla pohádková doba, vzdychla Mary, která si protahovala celé tělo na lví kůži. Vyhnanství je vyhnanství, ale mládí je mládí. Jak napsal její oblíbený básník Alexej Konstantinovič Tolstoj. O živote, o lese, o sluneční svite, o mladosti, o naději. Popravdě řečeno, na to rmoutit se vyhnanstvím neměli kdy. Přes den 8 hodin zaměstnání ve třídách se železnými stoly svezenými z lodi, u tabulí, které byly puntíkované od křídy, diferenciálními počty, výkresy a vzorci. A pozdě odpoledne 2 hodiny fyzických cvičení, gymnastika, střelba, běh, plavání a boj zblízka. V Mariných papírech mezi mnoha jinými fotografiemi je i ta, na které jsou vyfoceni prckové z nejmladší roty. Některým z nich nebylo více než 4-5 let, kteří se připravují na boj zblízka. Všichni jsou v bílých námořnických bluzách a krátkých bílých kalotách. S nimi je důstojník v bílé uniformě a mezi chlapečky je 1 10letá dívka v námořnické blůzce a bílé sukni, což znamená, že kromě ní bylo v kadeckém sboru ještě jedno děvčátko. Ale kdo to byl? Čas byl v námořním sboru tak natěsnán tréninky, že na sklíčenost neměli odchovanci ani minutu, co všechno vyžadovali školní plavby na plachetnici. Na plachetnici Moriak po Bizerském jezeře. A výšlapy do pouště za květinami, trávami do herbářů, hady, tarantulemi, stonohami, škorpiony a motýly do sbírek přírodopisného muzea. Od té doby se Marie nejen nebála pouště, ale milovala ji. Strýček Paša darovala přírodopisnému kabinetu 2 mikroskopy ze své sbírky, takže si vše řádně prohlédli. Stávalo se, že v dunách vykopali jak kostry velbloudů, tak koní a dokonce lidské kostry, z nichž mnohé, podle názoru jejich biologa, ležely v poušti 100 let. Obzvláště udivitelný nález je čeká blízko ruin starověkého Kartága. Vykopali tam kostry ženy a dítěte. Žena si přitiskla dítě k hrudi a tak spolu zůstali celé věky. Biolog určil, že ženě nebylo víc než 17-18 let a dítěti okolo roku. Pořídili z nálezu mnoho fotografií a poté podle nich přesně uložili kostru a sestřičku vedle sebe, v přírodopisném kabinetu na panelu. Uložili je do uzavřené vitríny pod sklo a nazvali Kartářská Madonna. Námořní sbor se všemi civilisty, kteří ho doprovázeli, se připravoval na svátek s předstihem a ve velkém stylu. Jenom večeře ve vnitřním dvoře citadely se plánovala pro 600 osob. Pořádek oslav byl následující. V 7 hodin večer představení 3 sestry. Potom večeře při svíčkách, po které následoval ples do rána. Hosté se začali sjíždět na 6. Francouzská protektorátní administrativa a tuniská honorace přijížděly ve značkách Renault nebo Citroën. A excentrická guvernérka Bizerty Nicole Givenchy přijela na bílém hřebci. V rudých jezdeckých šatech a rudém klobouku s rudým závojem vypadala nejen svěže, ale i mladě. Při pohledu na ní by nikdo nepředpokládal, že dámě je 40. Guvernérku doprovázel rudovlasý pobočník na černé kobyle.
Mášenka promeškala nejen příjezd Nikolo Givenchy, ale i samotného legendárního maršála Petena, kterého vítala čestná stráž námořního sboru. Zabývala se s Krejčovou svým scénickým oděvem. Bílé šaty byly nejen úzké na zádech, ale i pekelně škrtily v průramkách. Nemohu zvednout ruce, co jste to provedli, co teď bude, proč jste to ušili beze mne, řekla téměř s pláčem. Nic, rozpádáme to, neboj, uklidňovala ji robustní, prošedivělá žena kapitána druhé třídy, odpovědná za její bílé šaty. Dělej, sundej to, neřvi. Pachtili se s kostýmem do druhého zvonění zvonku, na který zvonil speciálně vyčleněný kadet. Nakonec se Mášenka nějak nasoukala do šatů a rudá a napjatá se rychle dostala do zákulisí ke dvěma druhým sestrám, Máše, teď je Daše, a Olze, kterou hrála režisérova žena, vytáhla nejmladší dáma. Mimochodem, sehrála to výborně. Obraný příkop vyzdobený květy a trávami voněl a byl plný diváků. V improvizovaných ložích seděli starší důstojníci sboru, maršál Petén, guvernérka Nicole Givenchy se svým hubeným mužem neurčitého věku, generálním guvernérem a další významní hosté. Zapnuli se reflektory namířené na scénu, které byly přemístěny z lodí. Zvedla se opona a objevily se tři sestry v černých, modrých a bílých šatech pod africkým nebem. Ta dívenka v bílém je dost dobrá, naklonil se k Nicole Givenchy maršál Petén, který byl ve svých více než 60 svěží tělem i duchem a neodpíral si potěšení otáčet se za ženami. Dost dobrá, že vás pusa nebolí, maršále, prudce zašeptala koketní Nicole. Ona není dost dobrá, ona je skutečně nádherná. Ta tvář, ty linie těla. Věřte mi, že něčemu rozumím. Rád věřím. Vždy jste sama krasavice. Zalichotili hlubě Henry Petén a zlehka se dotkl obleženého proužku na její ruce mezi rukavičkou a šaty. Ve vzduchu neočekávaně zavonily husí škvarky. Ta vůně známá ruským nosům houstla. Všechny energické přípravy na hostinu probíhaly v citadele plným proudem. Vůně z kuchyně nakonec dopluly do valu, který byl divadelním sálem. Napluly a zaplnili ho celý od zhora dolů. Mistrově pečené husy voní, pronesl v úplném tichu, potichu, ale velmi zřetelně známou čechovou frázi veršinin strýček Paša, který stál v zákulisí a nebylo ze sálu vidět. Za 2 sekundy se rozhostilo hrobové ticho a sál se začal válet smíchy. Smáli se z radosti až k slzám. Všichni Rusové se chytali, malí i velcí. Čemu se smějí? Zeptala se guvernérka nedaleko sedícího generála Gerasimova. Aniž se přestala smát s ostatními, vysvětlí dobrou francouzštinou, o co šlo. Stejně tak Nicole Givenchy vysvětlila maršálu Peténovi, čemu se smějí. Ten labuž vždycky natáhl nosem vůně pečeného a také se s radostí rozesmál. První obraz představení byl zničen. Až před druhým dějstvím se to celé nějak dalo dohromady. Do Moskvy, nesmyslně a smutně znělo ze scény, ale Moskva byla strašně daleko, za mořem, za horami a za temnými lesy. Máša, v zálivu je dub zelený, na dubu je řetěz zlatý, vstane a tiše zpívá. Teta Daša, která hrála sestru Irinu, si vedla ve své roli výborně, očividně to odpovídalo jejímu duševnímu rozpoložení. Pro Mášenku, Irinu, byl admirál strýček Paša světílko v okně a pro tetu Dašu nebyl admirál, ale prostě muž, se kterým byla 12 let, mužíček přejedl se hruštiček, jemuž mohla klidně říct Pavlíku mlč, prosím. Umlkala s pokorou člověka, který si nepamatoval, že nebyl někdy ženatý. Mášenka svou roli hrála mizerně. Červenala se, bledla, pletla repliky, ani chvíli nezapomněla, jak jí táhnou bílé šaty v průramkách a jak to muselo špatně vypadat při pohledu z hlediště.
Nejednou zachraňoval Mášenku, Irinu, malý Tuzenbach, který zná jí roli skutečně nás paměť. Dvě dějství hry prošly bez přestávky. Po druhém vyhlásili přestávku na 30 minut. Hlavně proto, aby se protáhli dřímající maršál Petén a jeho doprovod. Publikum bylo upozorněno na to, že třetí a čtvrté dějství bude také bez přestávky. Za mladá byla Pařížanka Nicole Givenchy herečkou marsejské opery a důsledně se naučila, že během přestávky musí významní hosté do zákulisí, aby podpořili pány herce svou osvícenou pozorností. Dario Vladimírovno, vy jste do Veršlína málo zamilovaná. O přestávce režisér vysvětloval jednomu po druhém, co dělali špatně. Je potřeba víc. A vy, Pavle Petroviči, jste tak vláčný, vždyť jste domáši zamilovaný. Ne od mládí ženatý, ale zamilovaný. Zapomeňte, že jste admirál a že jste ženatý. Jak jako má zapomenout, že je ženatý? Zastala se Veršina strýčka Paši Olga, režisérova žena. Co mu to radíš, Petříku? Všichni se tomu pobaveně zasmáli, všichni kromě Iriny Mášenky. A Mášenka přemýšlela o tom, že teta Daša asi skutečně strýčka Pašu nemiluje a vůbec si se svým malým ostrým nosem a kulatýma očima ve spalenech podobná slepici. V tu chvíli vletěla do zákulisí guvernérka Givenchy. Ochranářsky všechny pozdravila, zvedla ruku v bílé rukavičce a hned se hrnula k Mášence, Irině. Jsem z vás nadšená, mé dítě, zvolala guvernérka a objala Mášenku. Jste nádherná, takové vzrušení, takové procítění, tolik prožitku, takový talent. To je proto, že neumíte rusky, madam. Snažit se dostat z její obětí, odpověděla drze Mášenka. Kdybyste alespoň trochu uměla rusky, pak to, co říkáte, by byl vůči mě výsměch. O la la, to je temperament, dobrá francouzština, máte pařížskou výslovnost. Vy jste se naučila francouzsky, mademoiselle, doma. Zamumlala Mášenka a schovala se za režiséra. Guvernérka ustoupila, nečekala takovéto přivítání. Udělala krok za Mášenkou, ale zakopla o přibité prkno na jevišti a neupadla jen díky Veršininovi, strýčkovi Pašovi, který ji stihl chytit za pas. Merci, admirále, jste také vynikající, řekla mu Nicole a pokoušela se koketně usmát. Merci, madame, odpověděl admirál, strýček Paša, a pomohl jí dostat se z zákulisí a sejít ze scény do hlediště. Na začátku třetího dějství se Nicole Givenchy zeptala admirála Gerasimova. Řekněte mi, kdo je ta dívka v bílém? Naše studentka, hraběnka Maria Merzlovská, dcera mého přítele admirála, co zahynul v Rusku. Ona je sirotek? Ano, madam, je úplný sirotek. Pokud nepočítáme mě, jsem její kmotr. O, le Perrin, podívala se guvernérka. Pozoruhodné děvče. Děkuji, madam, také si to myslím. Nakonec začalo čtvrté dějství, poslední scéna s Veršininem, který se přišel rozloučit do domu třech sester Prozorovových. Brigáda již velel, podplukovník Veršinin, opustila město. Baron Tuzenbach, jenž dostal výsluhu a byl v civilu, nabídl Irině, Mášence, ruku a srdce a ona souhlasila. Začali se chystat k odjezdu do nějaké slavné cihelny, kde budou pracovat. A mezi tím již Solený vyzýval barona a souboj a doktor Čebutykin čeká v sadu na Prozorovovi, kdy ho pozvou na souboj jako lékaře. Čekal, četl tehdejší noviny a nevěřil, že je to celé skutečné a nejako, že v soubojích se zabíjí. Přišel i Veršinin, strýček Paša. Veršinin. Co vám ještě říci na rozloučenou? O čem si promluvit, směje se. Život je těžký. Připadá mnohým z nás pustý a beznadějný. Ale je potřeba si přiznat, že je srozumitelnější a lehčí. Očividně není daleko doba, kdy bude naprosto skvělý. Dívá se na hodinky. Musí mít. Dřív lidstvo válčilo, naplňujíce všechny vaše válečné výpravy, nájezdy a vítězství. Teď je to celé za námi.
nechalo to po sobě prázdné, obrovské prázdné místo, které se dosud ničím nezaplnilo. Lidstvo toužebně hledá a samozřejmě najde, ale aby to bylo brzy. Přestávka. Víte, pokud byste přidali k pracovitosti vzdělání a ke vzdělání pracovitost, dívá se na hodinky, i když stejně musí mít. Olga přichází. Samozřejmě, že se Veršiným přišel rozloučit především s Mášou, se svou milovanou. Vchází Máša. Veršinin. Přišel jsem se rozloučit. Máša, v roli teta Daša, vyšla spoza pravé kulisy, natáhla ruku v ústrety Veršininovi, strýčkovi Pašovi, a mi mohla udělat pohyb druhou a upadnout do obětí. Ale v tu chvíli, spoza levé kulisy, sotva, že nestrazila na zem Mášu, vyletěla Irina, Mášenka, která na scéně neměla v tomto obraze být. Vyletěla ve svých bílých šatech, vrhla se na krk Veršinovi a vášnivě kvapně začala pokrývat polibky jeho tvář, krk a ramena. Piš mi, nezapomínej na mne, pust mne. Pokoušel se zůstat v roli a ve stejnou chvíli se vyrval z mášenčiných obětí podplukovník Veršinin, strýček Paša v admirálské uniformě. Pust mě. Jak teta Daša, tak všichni herci zůstali jako opaření. A Nicole Givenchy vyskočila na nohy a začala divoce tleskat a křičet bravo, bravo. Zvedl se i sám maršál Petén, přesvědčený, že to je konec hry. Všichni se zvedli, všichni začali tleskat. Mášenka chtěla utéct ze scény, ale nohy ji neposlechly, zastavila se na zlomek sekundy a režisér ji stihl chytit za ruku. Chytili pevně a nahlas panovačně křiknul za kulisy. Pojďte se klanět, všichni herci se půjdou klanět. Vypátrala pohledem Veršinina, strýčka Pašu. Veršinine, zpamatujte se, vezměte Irinu za ruku, dodal hlasitým šepotem režisér. Strýček Paša, totálně ztracený z náhlého mášenčina Irnina útoku, splnil režisérovu vůli. Mášenka měla ruku ledovou a on horkou. Stiskl ruku pevně, kdyby se chtěla vytrhnout, nesměl jí pustit. Herci, kteří ve hře hráli, se poslušně postavili do řady, vzali se za ruce a začali se klanět jako čínské panenky. Všichni byli pod tlakem natolik neočekávaného finále představení, že byli úplně mimo. Jasné bylo jen to, že režisér zachraňuje situaci a snaží se vyhnout skandálnímu nedorozumění. Veršinova strýčka Pašu, tvář a krk byly rudé, téměř jako řepa. Levou rukou držel za ruku Irinu, Mášenku, v bílých šatech a pravou Mášu, svou rodnou ženu Dariu Vladimírovnu, v modrých, a sám si připadal mezi nimi jako ukřižovaný. A na levém křídle klanících se herců se hloupě usmíval malý baron Tuzenbach, kterého stejně v souboji Solení nezabil. Nadšené salvy potlesku a nadšený křik připadaly Mášence, jakože se chechtal její výtržnosti. Světlo namířené na jeviště oslepovalo a sál jí připadal jako šumící černá díra, vydávající divoké kejhání. Všichni se jí smáli, všichni jí pohrdali, jak se mohla opovážit. Proč se vrhla na krk ženatému člověku? Tvář chudinky Darii Vladimírovny byla plná červeno-bílých skvrn a ostudou odvracela oči. Taková nestydatost, taková opičí drzost, vrhnout se okolo krku cizímu ženatému muži. Proč? Jde to vysvětlit? Celé představení hrála dvě role. Nahlas roli Iriny a pro sebe v hlavě, v srdci roli Máši. První hrála formálně a druhou žila. Ona ji dýchala a když se přišel Veršin navždy rozloučit, najednou ji napadlo, co teď bez něj budu dělat. A tak se to stalo. Nějaká cizí síla ji najednou popadla a vystrčila nejviště do cizího obrazu a hodila do jeho obětí. Bože, jak mohou takhle kejhat, jak se jí posmívají, křik a kejhání.
Jak se předtím má zachránit? Kam má utéct? Po třetí úkloně zatáhli oponu. Najednou se nebe otevřelo a začala průtrž mračen. Od moře se blízkalo a zahřměl ohlušující hrom. Během hry si nikdo nevšiml, že se k pevnosti přikradl tenhle malý, nacucaný bouřkový mrak. Le jako skonové, pokluzem do pevnosti. Ojojoj, zakvíleli vzrušené dámy a zachraňují své sváteční oblečení a účesy, letěli nahoru po schodech speciálně vysekaných ve stěně příkopů. Žandr Malíni, kadeti a důstojníci sboru uspořádaně ustupovali pod nátlakem liáků. Nejdříve dámy, dámy a ještě jednou dámy, poté maršál Petén s doprovodem, pak mladší kadeti, následovali starší kadeti a když došla fronta na schodech k Žandr Malínu, liák najednou přestal. V celkovém zmatku si nikdo nevšiml, kam se poděla Mášenka, Irina, v bílých šatech. A ona mezi tím vylezla z příkopu na druhém konci, pokud byste šli okolo jeviště, v místě, kde byl příkop nejblíže k moři. Byl tam tajný průchod, jehož přikré schůdky kadeti obvykle používali v noci, když tajně chodili plundrovat arabské zahrady a vinohrady. Sestup z pevnosti po vnější straně příkopu byl velmi příkrý. Díky prošlapané cestičce se Máša dostala dolů a ani neupadla, ani se nezranila o ostré kameny na úpatí kopce. Spouštila se s obtížemi, přidržovala se za keříky ostré trávy, zakopávala, ale přece se dostala dolů a šla k moři. Kráčela co nejrychleji. O ničem nepřemýšlela, jen o moři před ní jako o způsobu, jak se zbavit té palčivé ostudy. Jen odejít, jen utéct před otřesným hukem, co má v uších a nemizí ani vteřinu. Ha, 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 ho, ho, ach jo, a tu je. Před, stále před. Ještě 300 metrů. A tamhle je útes, co znám. Nebe se pročistilo, svítil měsíc, nažloutlý, a jak plamen jasný měsíc modré svatozáře. Bylo vidět daleko, zdálo se, že až do samotného Ruska. Všichni se vrhli do vnitřního dvora citadely k banketovým stolům, ale Nicole Givenchy obcházela pevnost podél příkopu, dokola v naději, že potká mladou hraběnku v bílých šatech, která ji tak vzrušila, jak svým charakterem, tak finální scénou. Nicole neznala Čechovy hry, Tři sestry nepochopila, že představení skončilo dříve, ale cítila, že věci nejsou tak, jak mají být. A najednou, když došla ke straně pevnosti, jež byla obrácena k moři, uviděla Nicole v dáli dole bílé šaty, které se míhaly mezi kameny a houštím ostružin. Rozkoukala se a pochopila, že je to mladá hraběnka. Nicole byla důvtipná a vrhla se k východu z pevnosti, ke koním, kteří byli přivázáni k brzlení poblíž brány. Naštěstí se objevil i její pobočník. Došel jsem náhodou, když hledal guvernérku. Do sedla, zavolala Nicole, rychle odvazující svého bílého koně. Co se stalo, madam? Do sedla! Pobočník jí pomohl vyskočit na koně. Sám odvázal svou černou kobylu a odvážně se na ní vyšvihl s uhratností opravdového jezdce. Za mnou, rozkázala Nicole a cvalila dolů od pevnosti po bílé vápencové cestě k moři. Cesta vedla oklikou, ale Mášenka se drala přímo k útesu. Tak se zbližovali, prudce a neohradně pomalu, jako ve snu, když se chce utíkat a není síla a tebe dohánějí a už tě mají. Mášenka před sebou neviděla nic, kromě ostružnových keřů, skrze které hledala průchod a prodírala se, zdírající do krve ruce, nohy, ramena a zamazávající bílé šaty tmavou jahodovou šťávou. Nikol za ní štval svého koně, co to šlo. Mášenka se nakonec prodrala na čisté místo a téměř mrtvá se houpavou chůzí vydala k útesu, ke kterému jí zbývalo 70 metrů. V tu chvíli Nicole a její pomocník také dorazili k mořskému břehu
a koním od kopyt těžce odlétával mokrý písek. Hraběnko, hraběnko, křičela Nikol. Hraběnko, zastavte se. Ale přes šum vln, s šumem krve v uších a přes hluk a chechot, který ji nemilosrdně pronásledovali, ji Mášenka neslyšela. Nakonec dorazila na útes a vystoupila nejistě až na okraje. Letmo se podívala na bílé hřbety vln, na své cáry rozedrané bílé šaty s krvavými skvrnami. Ne, není cesty zpět. Pokřižovala se a vrhla se hlavou dolů. Za minutu či méně dojeli tryskem Nikol se svým pobočníkem k místu události. Nikol se skočila z koně a bez přemýšlení se vrhla do moře a pobočník za ní. Za 30-40 sekund již zachycovali Marino tělo ve vodách Tuniského zálivu. Pomocník guvernérky byl hbitý a silný muž. Když vynesli Mášenku na břeh, začal dělat vše, co se v takových případech dělá. Napila se, jak se patří, křikl na guvernérku přes šumel. Převrátil Mášenku obličejem dolů, zmáčkl a voda se jí vyvala z úst. Trvalo to, až vzkřísl ji. Bože, dýchá, dýchá, vykřikla Nikol. Měli jsme štěstí, obrátila se na pobočníka. Leďte pro guvernérovo auto a nikomu ani slovo. Přistavte ho u břehu. Pobočník cválal s větrem o závod a Nikol pokračovala v oživování téměř utopené mladé dámy. Přetáhla ji od vody na suší kamenité místo. Nikolin klobouk se houpal na vlnách jako divný pták a odnášelo ho to dále od břehu. Za čtvrt hodiny se téměř až k mořskému břehu přihnalo guvernérovo auto. Mášenku, která přicházela k sobě, uložili na zadní sedadlo guvernérka se vměstnala k ní a vzala si její hlavu na koleno. Jak zachráněná, tak zachránkyně byly promoklé na kost a šaty se jim lepily k tělu. Mášenčiny copy stěžkly vodou, ale hlavně byl žalostný Nikolin uměle načichraný účest a barvy make-upu měla rozmazané po své šťastné tváři. Bál čerstvý vítr, ale Nikol chlad necítila. No, pojedeme do Bizerty. Potřebujeme lékaře a nezbytnou péči. Potřebujeme klid. Vezmi mého koně a jdi do pevnosti. Řekneš tam, co se stalo, ale jen generálu Gerasimovi. Jen jemu. Provedu, zasalutoval poručík. A auto se vydalo na cestu do Bizerty. Ale v pevnosti Jabal Kebir byla v tu dobu hostina v plném proudu a muzikanti se připravovali na taneční bál. Konec 33. kapitoly, konec druhé části.